Tak ticho tam vzadu, jo? Já si musím úvod udělat. Já taky. Čekaj, takhle musím... Jo, tak já to... Co je? Tady. Protože já to neznám, ne? Tady musíš. Hele, já jsem si, že tohoto je kamera, ne? Tak říkám, už to není do vidět, ne? No to musíš sem takhle ukazovat, víš to, takhle jsem nabombil. No, důležité si dívat tady právě, no. Takže čau, mé jméno Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát tady s PC, jak si můžete všimnout, ne, asi ne, z druhého videa. Hele, počkej, já vlastně musím být slušnej, že jo? No, jako mohlo by to být. Já musím být slušnej, protože on by to neměl jinak zpeněžen. Jo. No. Zdravím komunitu Ondry Vlčka! Ano. Já vůbec nevím, co chceme říkat, každopádně ty se chtěl něčemu vyjádřit. Já určitě, prosím vás. Jo. Tvoje komunita. Moje komunita, no. Moje ne, já komunitu nemám. On nemá komunitu. Já jsem komunista, byl už nejsem. Prosím vás, pokud jste pár dní žili s tím, že jako my dva něco, vlastně počkej, kdo s tím přišel? Skontaktovat toho druhého. Já určitě. Asi ty, já no. Jsem se angažoval. Jo, jasné. Protože mě napadlo, že by nebylo špatný spojit, jak se říká, dvě na nejlepší merch. Já to nemám, to už nikdy nezaženete. To je. Ale mám to na sobě exkluzivně, jo, lidi. Kus? No to si pak někde nechá, že už to nechci, jo, protože tady ta větrka. Prosím vás. Natočili jsme spolu něco a určitě, protože bude vysílání, že jo, stejně asi po nějakým tom dnu, co... No, jasný. Takže určitě nek, no. Jste s tím jako trošku žili. Přes ten víkend jste si aspoň tak mohli myslet něco? No? Já o víkendu dělám jiný věci, než koukám na videa Ondry Vlčka. Takže k tomu. No je prostě, to super, no? Je to super, je to něco jako, já vlastně nemůžu, tady vlastně nejsem za sebe, jak vidíte, jo. No vlastně, víš jo, co, počkej. Ne, ty buď za mě. Ty, já mám být za tebe. No, tak ty buď za mě, takže jedeme znova. My jsme tady bavili pocity, jo, jdem, pojď, takže teď. Tak poslouchejte mi. Poslouchejte mi. Počkej, ty tu nemáš, že? Ahoj, já jsem Ondra Vlček a já vás vítám u této dalšího videa. Poslouchejte mi, jo, tady jsem s Ondrou dneska a nevím koho, jako byl taková ta iniciativa, no. To nedělám, já nepotřebuju jako tak skákat. No, protože já jsem malý, jo, tak malej, já tak jako... Počkej, my to musíme i takhle, ne? No, ale když půjdeš jako by úplně dolů, tak to vlastně vypadá divně. Jo, jako myslím úplně dolů, jako myslím jako by mezi... Jakože... To napadlo mě, že by nebylo špatný se tady spojit s youtuberem, který má Silver Button. Já mám kolikrát, tady ne, ale mám ho. Já mám kolikrát button jakoby špatný, když jdu na záchod a to nechcete vidět, někdy se mi ten kabel v půlce za to a pak jakoby zatáčka a ne, jako takhle. Hlavně, že 10krát zdůrazní, že to je family friendly, jo? Já bych rád zdravím samozřejmě komunitu, vynikajících tisíce komentářů tam o tom, jaký jsem, co jsem zač, jaký jsem špatný člověk, jaký jsem, já nevím co, já jsem hrozně rád, že o mě víte i to, co já nevím sám, ale... To tak bývá na dobře, tom YouTube, takže, myslím, jakoby, že na to si zvykl asi. No, tak, jinak prosím vás, já jsem hlavně rád, že to on přijal, my se pak ještě jakoby večer máme spolu něco. My se pak ještě... Máš být, tady jsem přijel z takový dálky, já jsem ty vole. Jo právě, ty jsi přijel až pár Dubic lidi, jo, toho si musíme vážit všichni. Já bych hlavně apeloval na vás, na malý, na tu jeho skupinu. Na moji cílovku, tak. To znamená 4 plus a 10 minus. Prosím vás, teď nemyslím IQ. Prosím vás, nevěřte všemu, co se tady jako všude vyběhne na vás za trendy na YouTube. A mimochodem, ani o tom nevím, ale prej to je zlatokop a já prej jsem zlatokopka. Tak. Já to musel říct. Je to venku. Třeba mi to zvedne ještě příjem, pasivní. Myslím, že ego. Tak to sama, ne? Ego. Neznáš pasivní příjem? Příjem? Mike je pán, pasivní příjem. Tak to sama, ten Petr Dubaj. Jo, Dubaj. Tak to sama. S brýlkama, že? Tak to jsem zarobil. Co to měl tuhle za brýle? Nevím. Jak jsou ty Gucci, brýle? Gucci asi. Gucci, Ray-Ban nebo něco. Ray-Ban nebo... Říkal $1,100. Tak to jsem zarobil. Tak to jsem... Takže... Na Instagrame. Takže prosím vás. Každý den i nebrýle. Nevěřte všemu, co se kde mihne na sociálních sítích, na Twitteru, na Twitchi. Na Twitchi ne, to Twitchi taky nevěřte. Nevěřte nikomu. Vlastně nikomu. Nevěřte nikomu, protože prosím vás. Já jsem si mohl vzít takovou mikinu a mám Don't Trust Anyone. Já vím, že to asi nerozumíte, ale musíš... My jsme z Pardubic a my tomu nerozumíme. Jinak takhle. Nikoho by určitě nenapadlo vidět tady dva lidi, kteří vůbec nemají nic společného. Ale pozor, jako, já zase musím říct, že on mě nikdy neodebíral, ale zná mě dřív než já jeho. Já jsem odebíral, já jsem měl vždycky... Ty jsi mě odebíral, jo? Já jsem měl soukromý profil, nebo mám dodnes prý. Počkej, ty jsi mě odebíral, to nevím. No? On mě odebíral. Já jsem ho odebíral už na prvním, jakoby... Teďka už kapete toho, on mě odebírá a furt tam mám prostě málo odběratelů. 31 tisíc měl a já jsem tam byl. Dejte odběr zvoneček, Ne, mě dejte odběr, ale ten, počkej, ale... nemůžu nám zvoneček, když mám žádný videa. V první řadě bych chtěl pozdravit diváky v první řadě. Všechny vás zdraví, já vás mám hrozně moc rád, jsem hrozně moc rád, ono to nevypadá, ale fakt vás má rád. Prosím vás, ne, pro mě to je obrovská šance, já jsem rád, že jsem měl za tu šanci. Moc.
prostě oslovit takových lidí, jo. Já jsem takovou šanci nikdy neměl, takže vlastně já bych chtěl poděkovat a to právě pořešíme dneska večer. Já bych se taky chtěl hrozně pozdravit úplně skvělý youtubera, já tě teda neodebírám, jo, já po tobě nic nemám osobně. Jo, to je ono. A toho Vláďa video, který dělá takový to... Jo, to je super. A teď si myslíš, že to tam budu prostřihávat, ne? Ne, prostě, že mu tleska. Třeba. Jinak je úplně super, když jsme u toho říct o někom, že ho neřeším a přitom ho řeším. Protože to řeknu, že ho neřeším. A za další. A docela korektné, že nás takhle tady vidí spolu, ne? Co? Pešáku z Prahy. Z Prahy! Z Praha. Takže řeknu to takhle. Už v životě se mě neber do huby. Pokud to uděláš, tak to už mě se mě bere do huby. Rozumíš mi, ty koště jedno. No tak říkej, máš co, čas. Ale co, čas. Jako ta, nevím, já bych já to, mám celý ten čas, já tady můžu vonát, tak jak chodit. tohle, to už nebude to. Já to už zase nebude friendly, já bych jenom chtěl dodat k tomu asi to, nebo dodat, já bych chtěl samotnému písimu poděkovat, že jsme se teda nějak dohodli, i když upřímně názor na moji tvorbu asi neměníš. Tvoje tvorba je určená ne pro mě. Ano. Já bych to řekl jinak, ale nemůžu, protože by to bylo opět vypípané. Ne, já nemám čas na toto střihat fakt jako den, abych vypípával každé slovo, jako jsem to dělal u té reakce. Jo? Jinak prosím vás, se týká, těším se na to, já to nemůžu říct, ale má spoustu rozjedaných projektů. Tady je, PC More? Teď mluv more, ale more znamená třeba jako more, jako víc. More, třeba. Teď mluv more. No, jako jo, víc, jako teď mluv jo. Víc, jako. A nebo to je more jako slovensky, teď mluv more, jako. No, nebo třeba. Jako slovuješ more, ať mluví. No, nebo třeba cigánsky. Já už nevím, co bych k tomu dodal, ne, protože tady s tímhle člověkem. Ne, pohodě, budeš stříhat. Pak si třeba k tomu ještě něco uděláš doma. No. Jo, jako, jaký jsi to směl celkově pocit. Takhle, no. Vynikající merch, jo. Já to jsem... není merch právě. Není. Není. Aha. A on nejde vidět, jak jsi malý, víš? Jo, počkej, tobě jede vlak. Ne, jsem přijel na cikolce, ne? Na frisku tu jsem přijel. Takže to je tak asi tak, všechno. Všechno no. Jinak prosím vás. Já už nemám čas. Při natáčení nedošlo, nikomu tam jako neublížil se, nikdo se tam nestal. To tvrdí on, Ondra. A odebírejte ho, dávejte mu odběry, zvonečky. A PC Twitch, no? Tancuj, už může. Tancuj si, mora. Tancuj, hop, čip, tancuj. Může. Takže, mora. Dobrý, takže, tak, takže, to je všechno asi, jsem chtěl říct, nebo ještě něco. Já to ukončuju teda. Tak už běž? Jakoby nás dva, jo? No. Už běž ze závěru, jo, tak. A tady jo, je kamera, tak. Ježiš to jo, tak se nás dělám blbě do... Sakra. Ahoj, čau. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak samozřejmě dislike. A pokud se vám líbilo hodně, můžete ho sdílet například na Facebook mezi své ostatní věrné kamarády. Ahoj, čau. Dejte mi odběr, pokud ještě nemáte a nepatříte tak do mé úžasné Vlček Family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. Tak, sama tady dneska byl Ondra Vlček a PC Family. A PC! A u dalšího videa zase čau.